Ahoj lidi, tady je zase Erol a vítám vás u dalšího takového speciálního dílu našeho dobrodružství na serveru Mindmax a dnes se budeme věnovat tady našemu Erolkovému velkému dobrodružství. Takže vzal jsem si tady zbraně, luk, vzal jsem si šípy, má úplně totálně zničený brnění, tak jsem si tady nabral, co jsem měl v bednách. Sice tady mám diamantový brnění, železný ty kalhoty, ale budem si s tím muset vystačit. Nemůžu si totiž udělat nic lepšího, protože mi sebrali železo i diamanty, takže si nemám z čeho udělat brnění. A zase si pár torčí, víc nemám. No, nevím, jestli je vůbec budu potřebovat, ale radši si vezmu. A podle toho bychom se měli vydat na... Kam se to máme? Započnu zde, na sebe si vím i nějaké obyčejné brnění, no stejně nic jiného nemám. Jídlo, no, to bych si tady taky mohl vzít. A první zastávka, Velký palác západně od hlavního města. Nedaleko oceánu. Tak jo, takže ještě si vezmeme nějaký jídlo. No, to by mělo stačit. Ještě tady mám nějaký, tak. Stak kuřecích stehen, to by nám měl vystačit. Ještě si vezmeme nějaký ty torče. Asi si budeme muset udělat tady tyčky. Tyčky taky nemáme, koukám. Tak, šup. Nějaký uhlí. Tak. Tak, to se nám bude hodit. A jo, dobrý. Jsme si přečetli. Tak, a opneme na spawn. Spawn. Au. Tak, uděláme jednu takovou věc, že si vypneme chat, protože ho teď nebudeme potřebovat. A zbytečně by nás to rušilo. Tak, ale teď kde je... kamže jsme se to měli vydat? Na západ? Blablabla. Západně od hlavního města. Takže západ je... West. Takže tudy má. Tak, přepneme. No, vezmeme si luk. Protože tady bude možná živo. Nevím, proč jsem vyrazil teda zrovna v noci, no, ale tak co se dá dělat? Já si to vždycky umím tak všechno hezky naplánovat. Tady někdo rozebírá silnici systematicky. No, už tady slyším první zombíky. To asi ještě není tady. Velký palác západně od města nedaleko oceánu. To je kde? Čekajte, já si tady jenom vedle na monitoru otevřu dynamickou mapu. Mapa. Dobře. Ty jo, tak... západně. Západ je west, ne? Od hlavního města nedaleko oceánu. No já tady západně žádný oceán nevidím. Nebo je to až nějak úplně šíleně daleko? Nevím, jdeme dál. Ještě zkontrolujeme west. Tak bych měl jít dobře, no, ale... Jak se dívám,
Kolidující ušatí. Au, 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 au. Wow, tady je trošku nějak moc živo. Víc než bych chtěl. Kam se tady dá schovat? Umři, umři, umři. Wow. Že by to bylo tohle? To moc nevypadá jako palác a taky to ne... Au. Wow. Špatně. Špatně já. Ne. Neje se. Wow. To si děláš srandu, kámo. Ne. Ne. Já se potřebuju najíst, tyjo. Dejte mi pokoj. Wow. To jsem netušil, že to bude až takový fail. A... Já se musím vylečit. Jak to vypadá, tyjo? Oceán, oceán. Au, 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 nech mě. Jo, dobrý, už svítá. Už svítá, to je dobře, to je dobře. Tyjo, kde tady mám vyskočit? Ach jo. Ale já se musím... Západně, západně. Go west, love is better. Nevím, čeče. Na západ jdu, ale na západ není žádný oceán. Doufám, že Tom Fizz ví, kde je západ. Že pozná světové strany. Co je tohleto? Hop. Sirpo. Hlavní vlakové nádraží. To ani nevím, že tady něco takového máme. Je bezpečno teďka, tak si můžeme přečíst. Na tvé výpravě bude velký palác západně od hlavního města nedaleko oceánu. Tyjo, tak já nevím. Zatím jsem nepotkal nic, co by vypadalo jak velký palác a co by bylo blízko oceánu, protože jsme uprostřed pouště. Tyjo, že by to bylo až nějak, jakože fakt daleko. Tak já nevím teda. Já jsem si stoprocentně jistý, že jdu na správnou stranu, ale nejsem si tak úplně jistý, že mám správné instrukce. Protože jsem se díval na din mapu a nenašel jsem tam nic, co by jako vypadalo jako palác. Bylo to na západ od města a ještě k tomu poblíž oceánu. A tady po pravé straně, někde ve vzduchu, by měla být naše obří vesmírná loď. Chtěl jsem si to jídlo měl vzít víc? No, ne. To vydrží. Je tady něco? Že by tohle byl palác? Jep, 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 hop, hop, hop. No, to by možná mohl být palác. No to sice teda vůbec absolutně není poblíž oceánu, ale tak zkusíme to. Když tak aspoň toto zazvoníme a zeptáme se na cestu.
Ty si ani nemůžou pořídit pořádný schody. Mají zavřeno. Dá se tady nějak dostat dovnitř? Je to tady? No, je to chráněný. Takže z toho se nedozvím, ale tady je nějaká cedulka. No, takže to vypadá, že to je tady nějaký opuštěný sídlo, kde už dávno nikdo nebydlí. To je nějaká obsidiánová stěna. Kasíno, no, takže to nebude palác. Jdeme dále na západ. A za chvíli budeme. Ne. Ale ne. Za chvíli budeme u Fantomasova sídla. Zelená ovce. Nebo žlutá? No, to je spíš zelená. No, ta lajmová, limetková. Jo, my jsme přišli u brnění. Dobrý. Já jsem si říkal, že mi dávali nějak moc ti uchyláci, zlobivci. Jo, a tohle je, pokud se nepletu, Fantomasovo sídlo. Nějaká bedna a cedulka. Zdefazujte. Prolog, ano. Jo, jsme tady správně. Super. Super. Před tebou stojí smutný rytíř Fantomas, neboť přišel o všechno svoje zlato. Můžeme ji získat zpět, nemělo by být daleko. Jo, tak. A, to vypadá jako zlato. Ještě, že jsem si vzal ten krumpáč. Jedna. Musím udělat nějakou dramatickou hudbu, aby to bylo akčnější. Co je tady, co je tady, co je tady? Aha, bedna, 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 bedna je zavřená. Aha, další zlato. 15? Wow. Takže máme jedničku a patnáctku, super. Takže nás tady čeká minimálně ještě. It's a trap. Ještě minimálně hodně. Ale to mi taky mohli napsat, jako kolik toho mám hledat. A víme, že jich je minimálně 15. Na to vám neskočím, kamarádi. 4. Co to udělá? Nic? Tak jo. Dobrý. Spadl do studny. No, skladiště je pěkný, ale zlato nikde. A, zlato. I. Zase tady někde nějak dostat nahoru? Jak se mám dostat nahoru? No, já zase tyjo, masivně hladovím. Mám nějaký bloky? Mám zlatý bloky. Tak jo, tak. Co je? Jo, to je šikovný, ty. Tak takhle oni na mě.
Počkej, tak teď vyskočím odsaď. Dobrý, dobrý. Dobrý. Tyjo, to jsem si nikdy neuvědomil, že podlaha z Half-Bloku má i takovouhle super vlastnost, že se dá jakože použít proti tomu. Proti takhle vyskakování. A další patro. A tady není vůbec nic. Wow. Wow. To se dobře načítá. To jsem ještě neviděl takhle. Tady je nějaký toto. Arboretum. Nebo něco takového. Jsou brambory, když tak si... A, hele, tady je další zlatý blok. 16, hm? Takže jich je minimálně 16. A 16 je takový pěkný kulatý počet, takže to by mohlo být finální číslo. Takže tady ten ochoz je tady úplně zbytečně, takže bude muset... A, ty já mačkám shift, že chci otevřít padák. A ono to tady nemá padáky. Jestli tam nahoře, ale jo, to vypadá, že tam jsou nějaký schody. Takže by tam, tady. Jo, hele, tady je další blok. Další blok, pětka. Bum. Wow. Ale další. Šestka. Tak on v tom možná nějaký systém bude, no. Když teďka už asi ne. Vítejte. Dobrý. Nechce po mně, doufám. Co to current sídlo Dead Pixelu? Doufám, že do Netheru jít nemusím. Cizojazyčná literatura, slovníky. To nám nepomůže. Máte tady nějakou knížku, jak hledat zlaté bloky? Hej, zamražená kráva. Mi moc nepomohlo. Ale mám tady umožněný přístup, tak jsem čekal, jestli tady náhodou. Bych se mohl zkusit zamrazit taky, no, ale obávám se, že bych se z toho už asi nedostal. A tady další. 7. Wow, koukám, že Fantomas tady provádí nějaký pokusy na zvířatech. A co je tady? Jo, to mají být asi jakože počítače. Asi, hele. Co je tady? Co se stane, když na to... Wow. Wow. Kam jsi se to dostal? Kam jsem se to dostal a spíš jak se dostanu? Zase ven? Promiň. Já jsem nečekal, že to půjde rozbít. Au. To je normální past, ty. Ale... Rozbil jsem to silk touchem, takže... Ty, nechám. A tady je další. 8. Poslední jsme měli 7, myslím, že? Chudák kráva. Pojď, já tě zabiju. Ať se netrápíš. Takový tyrání zvířat nebudu tolerovat. Já je radši zabiju humálně. Třeba tím, že je nechám propadnout skrz lávu a uhořet, že? Tak ne, no. Že bychom se mrkli tady.
Co? Co? Connection lost. Jak connection lost? To si děláte srandu, ne? Co? Co? Tak pokračování příště, no. Tak, je to super, už nám to zase naskočilo, sice jsem byl asi tak půl hodiny nebo jak dlouho bez internetu, ale tak mezi tím jsem zase nahrál nějaký jiný věci. Tak teďka už se můžeme zase opět plně soustředit na naší úžasnou výpravu. Aha, přeskočil jsem ti plot. Tak, ale tady není nic, co by nás nějak... Tahle, ale tady je další ten. Úžasné, tak jsem si konečně... To se nás asi netýká. 12. Tady tuhle část jsem procházel, já jsem šel rovně, pak jsem šel doprava. A tady jsem myslím nebyl, jo, tady je další blok, super. 14. Tady na mě vrčí pes. No, dej si. Co, pořád vrčíš? Já ti dám tady kuřátko, dobrý. Ty na mě vrčíš, jo. Přeskočím. Šup. Já se nedám. Zničím vás. Všecky vás zničím. Škoda, že tady nevybuchujou ti creepři, nebo vybuchujou, že, ale... Neničil bloky. Jinak bych nalákal tady Fantomasovi do baráku za to, co mi provádějí tady. Já bych jim ukázal trolling. Můžeme vylézt tady? To je pěkné. Můžeme se porozhlídnout. Jestli tady náhodou... Co to je? Zlatý blok. Šikovnej kluk. Pojď. Jsem hlavně nechtěl zase skočit nebo spadnout dolů. 13. 13, ano, přesně 13 jich máme. Jako 13. blok jsme vzali blok číslo 13, to je náhoda. Takže to je dobrý, to je dobrý. Ale Fantomas to tady má nějak špatně zabezpečený. Má tady málo světla. Takže jen tak... Super. Jen tak pro informaci, dnes, když to nahrávám, je... Tam se nedostanu. Je sobota. A původně jsem měl v plánu to v sobotu i vydat, ale... No, tam jsem vešel tu doma. Ale vzhledem k tomu, kolik už mi jakože zabralo času to nahrávání, a jsou 4 hodiny odpoledne, takže... jestli se mi to podaří vyřešit a pak i sestříhat, tak to vydám snad ještě dneska. A... Pokud to třeba vyjde až v pondělí, tak aspoň budete tušit, kolik mi to zabralo času. Ideálná. Jo. Hele, zlatý blok. Číslo 9. Jo, přesně tady si to pamatuju, tady jsem stejně jako teď skákal dolů. Au, se chtěl skočit o patro níž, a to se mi nepovedlo. A jak se dostat na ten nižší ochoz? Já jsem byl vždycky na tom vyšším. A jak se dostat na ten druhej? Já jsem tam jak probourat normálně na drzo. Si tady mám postavit věž ze zlatých bloků.
abych se tam dostal. A machruje tady s kvarcem, ty, který já nemůžu nikde najít. Ej, hop. Protože já jsem tady právě viděl, že je tady vchod, jako. Jo, to je další ochos. Jo, tady je blok. Dva. Super. A našli jsme trojku. Už nevím. Trojka byla, myslím, tady někde, ne? Hele, tady je. Tady je. Tak to vypadá, že máme všechny. Jo, jdeme se najíst. A hlavně vykopat všechny ty, co jsme použili, abychom se sem dostali. Hej. Tak teďka doufám, že se mi na to povede nějak skočit, aniž bych spadl dolů. Já si tady přistavím ještě jeden, tak dobrý. A doufám, že jsou teda všechny. 15. Jak 15? 16 bych mělo být, ne? Nespadl mi někde nějakej? Tak co se stane, když tam hodím blok? Že tam nahážu všechny. To nerozbiju, co? Abych se tam dostal. No, tak mi ještě chybí jeden blok někde, no. No nic, no, tak já se jdu podívat na ten záznam. Tak jo, tak jsem se koukal na záznam a nevěřil jsem vlastním očím. Já jsem těch 16 bloků měl, já jsem našel úplně všechny. Než jsem šel tady nahoru, tak jsem měl 14 bloků. A tady nahoře na tom ochoze jsem našel 2. Takže to je 16, takže já bych měl mít všechny bloky. Avšak někde při tom, jak jsem se tady skopával dolů, tak se mi jeden prostě někde vytratil a nevím kde. Takže pokud ho tady nikde nenajdu, tak budu muset asi kontaktovat autority. Protože ono se to zrovna v té chvíli, jak jsem to nějak prokopával, tak se to nějak lagnulo. A já se obávám, že to prostě tady někde se ztratilo. Budu si muset asi skočit domů, nebo skočím si do Netheru vyvraždit pár pigmenů, abych měl zlato a udělal si vlastně zlatý blok. Nebo si skočím do banky. To bude asi nejjednodušší. Jo, tak. Spawn. Budu doufat, že tam nějaký zlato vůbec je. V bance. Tak ten chat už můžeme zase vypnout. Nás akorát ruší. Ach jo. Já jsem nerad, že to musím takhle. Gold block. Co je? Gold. What? Hej, co je? Je? Ja?
Tak, 9. 9, 9. Dělám to nerad, ale jinak to asi nepůjde. Hleda, že bych jako fakt musel čekat, až přijde Tom Fis nebo Fantomas a nějak se s nima domluvil. Protože jako já jsem opravdu kam chceme jít? My chceme do da. Jo, Fantomasovo sídlo. Jako, kdo mi náhodou, kdyby mi náhodou někdo nevěřil, ale já myslím, že mi všichni věříte. Kdyby mi náhodou někdo nevěřil, tak si může prohlídnout toto. Může prohlídnout záznam. Jo. A fakt odškrtával. Já jsem to fakt tak udělal, že jsem si prostě odškrtával na papírku všechny ty bloky a fakt jsem jich našel 16 a jako... No stačí, když se podíváte, tak než jdu nahoru, tak mám 14 a nahoře najdu dva bloky, takže to je 16. A pak se mi ten jeden záhadně někde zmizí. Tak jo, hážu poslední blok. A vyhodil mi to knížku, sice nevím odkud, tyjo, mi to vyhodil knížku. A blahopřeji, doufám, že jsi byl spokojený s... Nyní se vydej do Sirpolovy báze, nedaleko, co tvůj další úkol na tebe čeká mezi modrou a červenou věží. Ještě vás děkuje, super, takže máme další úkol, ale ten prostě... už jsem toho, myslím, natočil dost, takže to se uvidíme v dalším díle, takže mějte se hezky, uvidíme se příště, ahoj.